Už jsme se bavili o tom, že nejběžnější metodou, jak si něco zabezpečit, je pořád heslo. Ale heslo samo o sobě dneska už nestačí. Proto máme takzvanou vícefaktorovou nebo multifaktorovou autentizaci. Co to je, Pavle? Je to takzvaný druhý faktor. Obvykle, když se to říká, dneska už je to teda spíše multifaktor, ale tradičně to známe všichni jako druhý faktor. A je to něco, co všichni znají, i když tenhle ten termín možná ještě neslyšeli. Pokud si vzpomenete na svou debitní kartu, se kterou chodíte k bankomatu, tak na tom se nejlépe vlastně vysvětluje princip toho dvou faktorů, protože je něco, co uživatel má, to je ta debitní karta, a pak něco, co uživatel zná, a to je ten PIN, který si pamatujete. A jenom pokud máte tyto dva faktory pohromadě, tak se úspěšně můžete ověřit a vybrat si hotovost. A toho samého se dneska využívá v té světě kybernetické bezpečnosti. A jakou službu bychom si měli určitě zabezpečit i tím multifaktorem? Kde nestačí jen to heslo? A nebo dá se to takhle vůbec říct? Ano. Já obecně razím to, že byste ten multifaktor měli zapnout všude, kde to jde. Než to rozpitáváme víc, tak je dobré běžným uživatelům jako přiblížit, že to není žádná raketová věda. Obvykle, když se budeme bavit třeba o tom nejdůležitějším, což je uživatelský e-mail, to je podle nějaký středobod vesmíru uživatelského, tak ve všech těch e-mailech, které používáte, typicky Gmaily, Outlooky, Seznamy a podobně, tak tam všude je možnost v nastavení a v zabezpečení se zapnout to dvoufaktorové ověření. A jako ten druhý faktor můžete nejčastěji použít mobilní aplikaci, a nebo pak nějaký fyzický druhý faktor, takzvaný token, což je nějaká taková USB klíčenka nebo něco podobného. A nebo i když třeba někdo nic takového nemá a má nějaký třeba ještě starší telefon, tak jsem mockrát viděl, že jde třeba jenom SMSka. To znamená, přijde ti tam nějaký PIN třeba při přihlášení na e-mail, ti přijde ještě také PIN, který musíš zadat. Ale není to moc bezpečné asi ta SMSka, viď? Ano, SMSky stejně jako e-maily už jsou tady s námi, řekněme SMSky asi 30 let, e-maily asi 50. Jsou to docela staré technologie a navíc u těch SMSek je riziko, že pokud budete mít infikovaný ten mobil nějakým malwarem, tak ten mobil si může tu SMSku přečíst, nebo ten malware si může tu SMSku v tom mobilu přečíst a přeposlat ji tomu útočníkovi. Takže SMSky už se třeba v bankovnictví nesmí používat, proto české banky vlastně od minulého roku mají povinnost používat nějaký jiný druhý faktor, než je právě ta SMSka, proto teďka všichni máme vlastně v těch mobilních aplikacích tu možnost takového toho KB klíče, RB klíče a podobně. Pavle, ale přeci jenom, takhle to může pro někoho znít hodně složitě. Můžeme si ukázat, jak to vypadá, když se teda přihlásíš třeba do nějakého e-mailu a jak to funguje, když používáš tu dvoufaktorovou autentizaci? Určitě, je to opravdu jednoduché, stačí, když si v nastavení nastavíte, že chcete propárovat tu vaši mobilní aplikaci s tím počítačovým účtem a de facto je to jenom o tom, že vám se tam zobrazí nějaký QR kód a ten tou mobilní aplikací naskenujete. V tu chvíli na pozadí dojde k nějakému propojení a od té chvíle vám ten mobil buď generuje takové ty šestimístné jakoby hesla nebo šestimístné faktory, anebo může sloužit takzvaná push notifikace, to znamená, že se uživatelsky přihlásíte k nějaké službě a na mobilu vám následně pípne jenom tlačítko, jsem to já, nejsem to já, přihlásit nebo ne. Vyťuknete, že ano, a dojde k tomu samotnému přihlášení. Už jsme se bavili o tom, že potřebuju teda nějakou mobilní aplikaci. Musím si tedy něco nainstalovat do mobilu. A máš nějaké doporučení? Jaký ten autentikátor by byl nejlepší, nebo co třeba používáš ty? Podle mě je vždycky dobré si ujasnit, jaké služby používáte nejvíce. Pokud třeba používáte Microsoftí služby, tak existuje Microsoft Authenticator. Pokud používáte hodně třeba Google služby, tak je Google Authenticator. Pokud nejste příznivcem ani jedné z těch velkých big tech firm, můžete využít nějakou jinou apku, třeba jako je Auty nebo něco podobného. Ale rád bych zdůraznil, že třeba to Auty nebo ty další autentikátory fungují tak, že odporují i ty ostatní služby. To znamená, já třeba mám ten Microsoft autentikátor, ale používám ho i pro přístup do Gmailu a na Facebook a k ostatním službám. Takže není to tak, že byste pro každou tu službu museli mít nějakou samostatnou aplikaci.